Dobrý den, chci vás přivítat k úvodu do slavnosti seslání Ducha Svatého. Slavnost veliká, kdy se snažíme jako jednotlivci, jako společenství, jako farnosti, jako naše církev, jako svět otevřít této veliké boží tvořivé síle. Síle, která dává život, která umí, jak říká prorok Ezechiel, i z kostí, které jsou suché, rozpojené, tak znovu udělat společenství. No a protože se také naše společnost, náš svět znovu oživuje po pandemii, přijde mi, že právě letos může i pro naši církev a společnost tato slavnost seslání Ducha Svatého být zvlášť důležitá. Nabídnu vám zase takové tři momenty, které jsou snad dostatečnou inspirací pro letošní slavení. Když byl papež František na návštěvě na Gregoriánské univerzitě, tak měl takové slovo k teologům a říkal, že se mu zdá, že teologové a teologie jsou v tomto čase velmi nudní. A to proto, že řeší pouze otázky, na které vlastně velmi rychle nebo přímo hned znají odpovědi. Nepouští se, nemají odvahu řešit otázky, na které by zatím neznali odpověď. A nemají odvahu pouštět se do dobrodružného hledání těchto odpovědí. Raději se drží v jistotě toho probádaného, pořád vlastně jenom opakují to samé. Tím pádem ale nemají schopnost věnovat se otázkám tohoto světa, protože při složitosti a proměně dnešního světa mnoho otázek, které právě teď svět řeší, tak na ně prostě neznáme odpověď. A protože nám, jako teologům, je to nepříjemné, tak se do toho raději vůbec nepustíme. A možná, že toto může platit nejenom o teologích, ale o celé naší církvi. Nemáme odvahu řešit otázky, na které hned neznáme odpovědi. A tak v našich katechezích a kázáních pořád dokola opakujeme věci, které jsou vlastně docela jasné, na kterých není moc co řešit. Máme sice velkou jistotu, že je všechno v pořádku, ale, jak říká papež František, jsme velmi nudní. A tím pádem svět se o nás málo zajímá. Nejsme pro něj důležití. Není tam nic, co by někdo ze světa viděl a řekl by si, ano, tam řeší něco, co se i mě týká. Sice ještě neznají odpovědi, ale nějak je hledají zajímavým způsobem. Možná, že slavnost seslání Ducha Svatého nás právě k tomuto může pobídnout, abychom měli odvahu řešit otázky, na které hned neznáme odpověď. V evangeliu totiž, když se Ježíš loučí se svými učedníky, tak říká, měl bych vám ještě mnoho jiného co říci, ale teď byste to nemohli snést. Ale až přijde on, duch pravdy, uvede vás do celé pravdy. To znamená, že kdybychom se v tom momentě, kdy to Ježíš říká, učedníků zeptali na nějaké otázky, tak určitě na něco by nám řekli, no to ještě nevíme. A vlastně toto nevíme by je vedlo k tomu, že by začali hledat a že by právě vzývali Ducha Svatého, který je má právě do těchto otázek uvádět. A to se jistě netýká jenom učedníků ve večeřadle, týká se to také nás. I my máme být církví, kdy nám Ježíš znovu a znovu posílá Ducha pravdy, který nás uvádí do celé pravdy. Do těch otázek, které včera, předevčírem, před 50 lety ještě nebyly tak důležité, ještě bychom je nedokázali snést, ale možná právě teď, v tomto čase, v tomto světě, jsou důležité, jsou na místě. Proto potřebujeme společně prosit o to, tento veliký dar Ducha pravdy, aby nás uváděl ne k něčemu nepodstatnému, ale aby nás uváděl, aby nám dával odvahu řešit otázky, které jsou skutečně důležité a na které neznáme odpověď. Možná to také bude znamenat, že nebudeme nudní, že nebudeme jenom takové muzeum, kde se překládají exponáty hotové, ukončené z jedné vitríny do druhé. Najednou to může zase začít tepat dobrodružstvím života současných lidí a jejich otázkami. Z tohoto prvního bodu teď myslím, že vyplývají ty další dva, které, když tohleto si vezmeme jako životní styl, tak to bude mít další pokračování.
v tom druhém momentě, který chci zmínit, to vlastně znamená, že budeme mít odvahu pracovat v čase. Nemít všechno hotové. Ustát to, že se věci proměňují, že mají nějaký vývoj, že tam nějaké trvání. Dokonce, že některé věci začneme a neuvidíme konec. A jako stavitelé katedrál, mít odvahu dávat ty kameny, které právě teďka v té úrovni, kde teď právě jsme, možná i svědomím, že ta změna je tak veliká, že se nedožijeme konce, nebo nedočkáme konce, že neuvidíme celou katedrálu. Myslím, že toto nás hodně znervozňuje v celém světě, že teď prožíváme tak veliké změny, že, jak říká papež František, nemění se drobnosti, ale mění se celá epocha. A kdo jiný než křesťané by měli mít výbavu právě Ducha Svatého, být v tomto velikém procesu, kdy se nám jakoby bere země pod nohami, ale na druhou, pod nohama, ale na druhou stranu zase my máme průvodce. My víme, že jsme v procesu zrání, že je to něco, co se pomaličku dozrává, protože právě je to cesta, ve které on nás nějakým způsobem provází. To znamená ne statika, ne kotvení, ne mrznutí, ne zabetonování toho, co je, ale v tom procesu proměn tohoto světa my najednou máme jako křesťané směr. My víme, že máme průvodce, který nás uvádí do celé pravdy. Nemusíme se bát změny. Máme Boha, který nás touto změnou provází. A druhá věc, která vyplývá z toho prvního, je, to krásně vidíme v prvním čtení, kde učedníci, když jsou tedy naplněni tímto Duchem Svatým, tak jsou najednou srozumitelní. A to nejenom mezi sebou, že si rozumí, ale také jsou srozumitelní svému okolí. Dokonce každému v té jeho jedinečnosti. Je to takové to čtení, kterého se možná bojí všichni čtenáři, ty partové, médové, elamité, všichni rozumí. Mluví jejich řečí. Učedník, církev, která je srozumitelná světu, ve kterém žije. My si za ty party, médi, elamity můžeme dosadit řezníky, uklízečky, lékaře, knihovníky, faráře, být srozumitelní všem. Tohle souseda, tohoto mého kamaráda, tohoto mého příbuzného, být srozumitelný. To je veliký dar Ducha Svatého. A tím se možná trochu vracíme k tomu prvnímu. Nemluvit jazykem nudným, ale také nemluvit jazykem nesrozumitelným. Když se na nás dívá někdo zvenku, měl by žasnout, že se v našich farnostech, v našich kostelích mluví o světě, o životě, který on také prožívá. I když stojí venku, přesně jako to bylo v tom prvním čtení této slavnosti. Ti lidé nebyli ve večeřadle, stáli venku, ale když potom se večeřadlo nebo ta místnost, kde došlo ke seslání Ducha Svatého, když se otevřela, tak najednou to vydalo plody a právě oni mluvili srozumitelně. Jak veliký dar toto je a jak to moc dnešní svět potřebuje. Tak prosím, buďme křesťany, kteří dokáží řešit otázky, na které neznají odpovědi. Buďme také těmi, kteří dokáží prožívat změnu, prožívat věci, které jsou v pohybu, a buďme lidmi, kteří umí oslovovat svět srozumitelně. A to ne svět nějak obecně, ale ty naše party, médi, elamity, obyvatele těch našich ulic. A moc si přeji, aby nám k tomu Pán žehnal. Slavnost důležitá, prosím, tak ji nepromarněme a otevřeme skutečně náš život, naše srdce, naše komunity vanutí tohoto velikého Božího Ducha.